Hello my friends, vítám vás z tohoto úžasného vozidla. No úžasného vozidla možná ne, co to je sakra za auto tady to. No nevím, radši se nebudu ptát, přijde to nějaká ženská, takže se můžeme asi obávat o svůj život. No každopádně vítejte u hry Justkos, je pouze u takového náhodného videa, kde si prostě budeme užívat spoustu zábav v tady té úžasné hře, kterou jsem získal na Steam slevách se slevou 80%, což je úplně něco neuvěřitelného a úplně něco fantastického. No takže začínáme tady na tomto velice pomalém autě, chtěl by to nějaké pořádné rychlé, ale tady zatím žádné se nenachází v naší blízkosti. Nachází se tady pouze tady ty krabice šílené, no tohle je ještě větší krabice než tam ta krabice, ale furt je to krabice. Bude to nějaký sraz motorkářů, možná motorka by byla ideální. Víte co, bereme motorku tady tu. No to jsem zrovna nechtěl, proč to stáhnul tak, dobře, to už se mi líbí navíc. Tady Hamaya I250S. Výborně, není úplně rychlá, ale aspoň něco. Snad teda to bude úplně ideální. Takže co dneska budeme dělat? Nevím, uděláme se tady mezi těma autama, výborně, už jsem si, že narazím, ale naštěstí ne. Co jsme objevili za lokaci? Tady to, jako tohleto, jako tady ten chrám. Co nevím, tak zajímavého, proskáme úžasný chrám. Vidíme, ano, výborně, tady je nějaká část zbraně. Neříkejte mi, že mi motorka vybouchla. No, výborně, nevybouchla. Aspoň zatím ne, jenom má něco s kolem. No, výborně, už se i kolo uklidnilo, takže můžeme si sebrat jednoduše tady tu část zbraně, ještě něco tady je zajímavého, nebo to je všechno. A výborně, tady je nějaká další část zbraně. Uděláme se tady do tohoto úžasného chrámu, no možná to není chrám, ale prostě do tady té úžasné, nejspíše náboženské budovy. Výborně, to mi ani neřekne, z kolika procent mám hotovou tady tu část. No to je jedno, nebudu to nějaký za mě řešit. Wii! Ne, jak chce motorku, moje motorka. Vrátíme se ke své úžasné motorce. A vzhůru do nebeských výšin. Mám takový dojem, že tady to asi nevyjede, ale co, můžeme to zkusit, že? Jeď, to dokážeš, všichni ti věří. Dobře, tohle to nevyšlo. Podívejte se na to, jak se snaží. Nechce nás zklamat, ale myslím, že nás bohužel zklame. Možná kdybych to vzal také trochu pod větším úhlem. Třeba nějak takhle, tak by to vyjela. To vypadá nadějněji. Ne, dobře, tak už se zase vrátila zpátky do toho špatného úhlu. No nevadí, jdeme dolů. No dobře, tak tady tudy ale ne, tady je shooter. Jak tohle vůbec funguje? Motorky obvykle nemají brzdu. Brzdu mají teda, ale nemají zpátečku. Motorka bez brzdy, to by bylo asi hodně zajímavé. To byly hodně zajímavé závody. Tak super, konečně jsme se dostali tady z toho úžasného místa. A my tady jdeme dál, chtěl by to třeba dostat nějaké letiště, co? Počkat, letiště. Oh, auto. Motorka přetlačí auto. Jsem velmi silný, Riku je velmi silný. A výborně, tady je nějaká vojenská základna, já myslím, že vojenská základna nám bude stačit. No, kudy tam? Ono nám to ukazuje i šipkama, kudy tam jít, to je super. Jenomže ono to je, kde to je? Tam je 2,5 km. Takže pojedeme rovnou, protože jsem rebel a nepotřebuji silnice. Kdo potřebuje silnice, je slaboch. Já silnice nepotřebuji. Teda aspoň doufám, že je nepotřebuji. Tady je nějaký velký kopec. Velký kopec znamená, že se musíme rozlučit se motorkou a použít náš úžasný superpadák. 3, 2, 1. Dobře, tohle nevyšlo. Nevadí, chtěl jsem udělat nějaký úžasný výpadek z motorky. Nevadí, uděláme trochu méně úžasný výpadek. I když ono furt jede, ještě je stále docela silná. Což se mi líbí. Dobře, teď už asi tady to nevyjde. OK. Vzhůru do výšin. Povídám vzhůru do výšin, asi nemůžu vyskočit, nevadí. Jedem. Použijeme náš padák. A dostaneme se o 2 metry výš. Nevadí. Použijeme náš padák znovu a dostaneme se o další 2 metry výš. Já bych se chtěl dostat hodně vysoko, ale vyletět třeba také nahoru, dobře, se mi asi nezdaří. Ne, neklouzej dolů. To se mi nelíbí. Vy zpátky nahoru. Tak, hezky, pomalu, ale jistě. Tak, výborně. A jsme už asi možná nahoře, snad. Teď už jsme určitě nahoře. Takže 2 km zbývají. Vzhůru do nekonečna ještě dál, ano, přesně tak. Proč ne, že jo? Tak, výborně, doufám, že nenarazíme do nějakého stromu, zatím jsem měl extrémní štěstí a jsem velmi šikovný, dobře, teď už ne. Ale už jsem vyšplhal vzhůru 115 metrů s padákem, což je hodně zajímavé, nevím, jestli to tak normálně funguje i v reálném životě, ale kdo ví, třeba ano. Třeba můžete takhle létat s padákem, pokud byste samozřejmě měli tady ten grappling hook, což by byl úplně úžasný, nedovedete si představit, to je možná nejlepší výmysl v historii lidstva. Chci, že to ještě nikdo nepokusil se vytvořit. Tak. Hezky přes úpatí, ano, už tam někde budeme vidět z dálky. Jak už bývá pouze kilometr 300 metrů, kde pak ji máme. Ona je schovaná, protože ty vojenská základna a ty momentálně asi schované bývají, aby je nikdo normální nenašel, ale jsme dost vysoko. No, docela dost vysoko. Kdybych teďkon zavřel ten padák a spadnul bych dolů, asi by to nedopadlo dobře. Mně připadá, že se zpomalujeme a že letíme strašně pomalu. Ale to se může jenom zdát. Kilometr a už pomalu, ale jistě se tam přibližujeme. Někde za tím kopcem.
prázdné silnice samozřejmě, protože jsme strašně vysoko, takže se auta nespawnují. Logicky, původně jsem teda asi chtěl na tamto letiště někde vzadu, to ani nevím kde je. Vlastně tam někde vzadu je letiště. A to je normální letiště, velké mezinárodní letiště. Ale myslím, že tahle základna je mnohem blíž, takže je lepší si vzít tady tu základnu, protože tam třeba bude nějaké, buď letadlo, to je bylo úplně ideálnější, nebo aspoň nějaký vrtulník by tam mohl být. Prostě nějaký dopravní prostředek, který umí létat, což je úplně perfektní. I když my momentálně máme padák, tak taky umí létat. Jenomže padák přece jenom není úplně nejlepší dopravní prostředek na létání. Výborně, už se nám pomalu ale jistě zobrazují obrysy té základny a my budeme připraveni na i infiltraci. Je tam nějaká runway, což je úplně nejlepší. A kde bývá runway? Bývají také letadla, teda aspoň normálně teda. Tak to tak trochu nabereme nějakou rychlost a uvidíme. Je nějaké letadlo? Tady žádné letadlo není, jak je to možné, že tady není žádné letadlo? Je to vojenská základna z runwayí. K čemu tady ta runway je? Kem Sungai Sejuk. Výborně, jsme tady. A ona tady opravdu žádné letadlo není, protože tady je hangár. A v hangáru? Taky nic. Jo, jasně, nestřílejte po mně, jistě, nestřílejte, že jsem tady, mě to nezajímá. Prostě umřete. Dobře, oni neumírají. Vzhůru pryč, tady je vrtulník aspoň. Říkal jsem, že vrtulník bude stačit? Bude stačit. Jdeme na to. Vzhůru. Dobře, on se to ještě musí pomalu nastartovat samozřejmě. Ale už letíme, výborně. A vzhůru pryč z tady té základny. Doufíme, že jim nebude vadit, že se mi tak ukradl vrtulník. Tady fakt nemají žádný letadlo? To je hodně ubohá teda základna. Nebo jsem nějaký přehlídnul, ale spíš ho tady žádný nemají. No nevadí, já si teď vyřadím z mapy, protože proč sakra bych to tady měl mít, když už jsem tady. A poletíme tedy tentokrát už na to pořádné letiště, snad. Nebo není tady ještě nějaká lepší vojenská základna, nějaká pořádná, kde budou mít letadlo. Nějaká velká základna s letištěm. Zatím tady, počkat, tohle vypadá hodně pěkně. Tady jsou dokonce dvě runwaye, tady jsou dvě runwaye, takže půjdeme sem. Tam, jestli nebudou mít letadlo, tak už nevím, co to je sakra za divnou armádu, protože armáda, která má dvě runwaye a ani jedno letadlo, neumí prostě hospodařit s penězmi, neví vůbec, jak je využívat a prostě jsou naprosto trapní. Což jsou i tak, ale tak by byly ještě více trapní. Takže pořádně se rozletíme, samozřejmě proto jsem tak nějak chtěl více letadlo než vrtulník, protože letadlo je mnohem rychlejší. Víte, tamhle se nám odkrývá postupně silnice, to je zajímavé vidět. Tak tady můžeme si splnit jakousi misi, ale proč bych to dělal, že jo? Mise nejsou až tak zabavné jako prostě dělání něčeho. Když vrtulník taky není zábavný, víte co? Uvidíte něco epického. Výborně, nikdo ten vrtulník neřídí, ale já přesto tady se houpu. Hodně se houpu, doufám, že se to jako užívá. Myslím, že se to užívá hodně. Hezká houpačka, výborně. Jak je možné, že ten vrtulník stále letí, jde úplně mimo mě? On to třeba vyrovnává, on je třeba takový profesionál, že to vyrovnává a byl letěl furt rovně. To byla vlastně paráda. A my stojíme na jednom místě, že jo? No jo, stojíme. No nic, vzhůru dolů. Vzhůru dolů a padák otevřít. Chtěl byste si sebrat nějaké pořádné automobilo. Nějaké opravdu hezké automobilo. Nějaké rychlé, které nás dostane tam, kam potřebujeme. A za co nejkratší čas. Výborně, tady žádné není. Ale můžeme takhle skenovat kolem silnice, třeba se nějaké objeví. Tak je přitáhni se trošku zrychlit ten padák. Protože pomalý padák je špatný padák. A padák žádný je ještě horší padák. Takže okamžitě se dostaneme zpátky do vzduchu. A najde nějaké superauto. Možná samozřejmě superauto se nachází nejvíc v tom městě. Jenomže tam momentálně asi se nevyplatí, protože je neskutečně daleko. 69 km, to zabere trošku času. To zabere, ne. Já nechtěl, aby se šel na zem. Víš co, seberu si tu motorku. Ona mi utekla, seberu si tuhle motorku. Vím, že si seberu. A nikdo mi v tom nezabrání. Jedem! Tady zase to samé, jako jsem měl minule. Je tady ještě nějaká rychlejší. Hodila by se mi mnohem rychlejší než tato. Jakože neříkám, že je špatná, že jo, ale hodila by se rychlejší. To auto vypadá hezky. No dobře, vypadalo. Zezadu měl tam jakýsi spoiler, takže si myslím, že bude velmi rychlé, ale ze předu už nevypadalo tak dobře. No je docela rychlá. Nevím, jak to, že předtím měl tak pomalu. Máme jít tam, výborně. Že jdeme tam, vzhůru! Ano, jako pravý profík. To je přesně to, co jsem chtěl udělat. Jako správný tajný agent se vydávám za honbu na tuhle vojenskou základnu. Výborně, strom v cestě nevadí. Obejdeme strom.
strom nebude náš největší nepřítel bude náš kopec. Ale dobrý, protože přece jenom i kopec nebude až tak velký nepřítel. Musíme samozřejmě, nesmíme prostě tam přijet na silnici, že jo, protože na vojenskou základnu nemůžete prostě přijet hlavním vchodem, musíte přijet odtud, odkud to nebudou nejméně čekat. Tím pádem nejlépe ze vzduchu, protože ze vzduchu nikdo nečeká, že prostě najednou spadne s padákem, který je velmi, velmi, velmi dobře zpracovaný a tím pádem může dokonce letět i do vzduchu, což není úplně ideální. Tady je to ideální, ale není to úplně běžné, že prostě najednou se přitáhnete a najednou padák vyletí o 50 metrů výš. Au. No víš co, motorko? Já tě tady asi budu muset nechat, protože tahle cesta je na tebe moc nebezpečná. Tenhle kopec myslím, že bys nezvládla. Ne, že bych ti nevěřil, ale myslím, že přece jenom budeme realisti. Nebudeme ani optimisti, ani pesimisti, ale budeme prostě realisti. 7,5 kilometru, vzhůru dál. OK, zbývají nám 2 kilometry a já mám takový dojem, že se možná našli i letiště. Je to možné. Je to jako to hlavní letiště, to mezinárodní. Aspoň to teda tak připadá. Což by bylo možná ještě lepší, protože tam se nachází velká letadla. Možná, že velká letadlo úplně není nejideálnější, protože se hůře ovládá samozřejmě a není až tak svižné a hbité. Ale na druhou stranu asi je poměrně bezpečné. No když samozřejmě jakmile já vlezu do letadla, tak nic není bezpečné. Obzvlášť v této hře a ve kterékoliv jiné hře, kde prakticky nezáleží na tom, když vyskočíte teda za letu. Ale to nevadí, já nechci do vody, hlavně nechci do vody, prosím tě, přeleť to. Důvěřuji svému padáku, že to přeletí, ale mám takový malý dojem, že to asi nezvládne. Loď. Dosáhne na ní. Musí na ní dosáhnout. Dělej loď. Přitáhni se k lodi. No tak, ona ti utíká. A ona zatáčí, ona se vrací, ona mě má ráda. Dobře, možná, že ne. Plav za lodí, ty to dokážeš, dobře, asi ne. Ona nám chce utíct, to se jí nemůže podařit. Mimochodem můžeme samozřejmě i pod vodu. Ale nevím, proč se to dělali. Tam je další loď, tady je další loď, moment, co to je za loď? Možná loď, se to dostihneme tu druhou loď. Aha, tak to asi nedostihneme žádnou loď. Nevadí, aspoň to můžeme zkusit. Uhni odsuď. Nemáme na to čas. Potřebuji dohnat tam tu loď. Kde je? Ona se vytratila ve stínech. To se mi nelíbí. Jako si tady tím někam dojet. Pojďte se, jak je to pomalý. To už je plavu, než tady to jede. No, vypadá to, že loď se nám ztratila z dohledu, což se mi nelíbí. Byla to pěkná loď. Tohle to rozhodně pěkná loď není. No, nevadí, teď už tím asi toho moc neudělám. A radši tady se dostaneme na to letiště, protože zbývá už pouze 870, 60, 50 metrů. A loď, ona se vrátila ke mně, ona mě má ráda, je to říkal celou dobu. Pojď sem. Děkuju. Tak se mi to líbí, konečně, to je mnohem lepší. Frisco Ketchark S38. Konečně ho můžeme rozbít tady na tom povrchu. Aha, tak asi ne, nebych se, že to vybouchne. No nevadí, třeba to vybouchne, třeba budu mít štěstí, ono to nevybouchlo, tak škoda, můj plán nevyšel. To je jedinou, proč jsem tu loď chtěl, protože ta umí hezky vybuchovat, když prostě jedete strašně rychle a pak vyjedete na břeh a ono to vyskočí do vzduchu a pak se to rozbije o strom a je to úplně epické a vypadá to, že jste velký profesionálové. A je to super. Ne, tak to není to letiště, výborně, tak ještě lepší. Tím pádem tady by mohla nějaká super stíhačka, že? Doufám teda, že by tady mohla být, asi ne, třeba. Jestli tady byl zase pouze vrtulník.
tak už ten co udělám, ale nebude se to nikomu líbit. Spousta vojáků a to je všechno? Tak vážně? Ale protože tady je pěkný skokánek, ten se mi líbí tady ten. Tady je hodně pěkný skokánek. Prosím tě, přistaň. Tak. Tady fakt není ani žádné letadlo taky. To není normální. Tohle je sakra letecká základna, ne? Umři. Dobře, jak myslíš, tak nechtěj umřít. Náboje, to je mohl být celkem problém. Nevadí, utíkej. Seber si jeep. Tenhle ten jeep si seber. Teď do něj nastup. O, to není jeep, to je ještě něco lepšího. Jo, počkej, ono to jede také dopředu, aha. Vadí, jedem. Myslím, že tohle to bude extrémně bezpečné, snad. Tak, možná tady nějaké letadlo je, oni ho jenom přede mnou schovávají. Ano, o, to je paráda, to se mi líbí, to chci. To potřebuju. To je moje prostě. Tak, pojď sem letadlo. Pojď sem velké letadlo, ono se rozjíždí, že jo, po té runway. Nebo ne? Jo, rozjíždí se. Takže epický nástup do letadla. Aha. Sbohem. Rád jsem vás poznal, ale nyní už letím nahoru. Tak, výborně. Nevím, kam teď budeš chtít letět, ale mě ne se třeseš dolů, obzvlášť s takhle velkým letadlem, to jako si myslíš asi hodně. Tohle to není nějaké akrobatické letadlo, se kterým bys prostě udělal tady vývrtku a já bych spadnul dolů. Tohle to ne, prosím tě. Nebo jako můžeš to zkusit, ale myslím, že ti to nevyjde a myslím, že to bude poslední kvůli tvého života. No, každopádně, můžeme se nyní vyřadit tady tu značku, protože máme letadlo. To je výborné. A s tímto letadlem doletíme kam? Nevím kam, ale beru si ho já. Děkuji. Bering I-86DP. Výborně, podívejte se na to, 4 proudové motory. Má to extrémní sílu, což znamená, že musíme udělat jenom jedno. Vzhůru na město s tím! Kde je to město? Tady někde musí být velké město, velké město. Někde. A to je jedno. Vypadá, jako by to přichocený lepící páskou z Kerbal Space Programu tady to. No doufíme, že to taky se nechová stejně, jako obvykle lodě v Kerbal Space Programu. Aha, tamhle je, výborně. Takže možná nebereme trochu rychlost. A uděláme nízký průlet nad městem, uděláme takovou leteckou show, určitě si to moc užijou. Když možná si pomyslet, že je to teroristický útok, to je typlní slovo. No, ale kdo ví, třeba ne, třeba si jim to bude moc líbit. Takže proletíme se hezky takhle nízko nad vodou. Tak, výborně, pojďte se na to, už vidíte, rozvěřujeme vodu. A nízký průlet, velmi nízký průlet. A výborně, tohle bylo možná až trochu moc nízko. No, to se prostě občas stává, že se vám rozpůjde tato na 30 kusů. Ani vůbec nevím, kde vůbec se respawneme. No, asi to brzo zjistíme. A bude to. Bude to. Asi tady, to je strašně daleko. Ale tady je rychlý člun, výborně. Nastup do rychlého člunu, prosím tě. Děkuji. A vzhůru do města, tropit neplechu. Ale nejprve musíme provést tady ten epický jump přes tady ten ostrov, protože bez toho se neobjede tady to video. Všichni se připravte, protože tohle to bude nejlepší chvíli vašeho života. Letíme! Ano, rozdrtíme palmy a epický super jump a zpátky do vody. Tak, nebylo to tak epické, jako co jsem mi povedlo asi před 10 minutama, kdy jsem udělal front flip tady s tím člunem a já jsem stále dál. To se už asi nikdy nepovede. No, ale bylo to pěkné, škoda, že už to nikdy neuvidíte. No, takže město tam tím směrem, tady ty mraky jsou podezřele nízko, myslím, že se na nás chystá nějaká apokalypsa, ale kdo ví, třeba se mýlím. No, možná meteorolog by vám řekl, co to znamená, když jsou mraky extrémně nízko. Slunce hezky svítí, je krásný den, který zkazíme tak stovce lidem tím, že vletíme přímo do města na člunu. Ale to nevadí, uhně člune! Dobře, myslím si, že jí narazím, ale nepovedlo se mi to, což je škoda. Protože to by bylo určitě moc pěkné. No třeba mě to rozdrtilo, ale možná by to bylo taky moc pěkné, nikde nikdy neví. Hezky jsme si šplouchli tam. A mrakodrapy, hele, tam je to letiště, že jo? Asi teda, myslím, že se tamhle v dálce zobrazuje to letiště. To by byla paráda, musíme přímo na letiště. Už jsem hrál 1 hodinu, to je paráda. Ani se mi to tak nezdá. Hrál jsem 1 hodinu a nesplnil jsem ani 1 misi. No tak je to prostě občas v těchto hrách, ano, to je to letiště, myslím. Tím pádem vletíme přímo na letiště s tady tím člunem, což bude absolutně úžasné. S
jste na to připraveni, protože nic úžasnějšího už dneska neuvidíte. To bude ještě úžasnější, tam ten přeskok. No dobře, to nebude úžasnější, protože ten přeskok byl absolutně úžasný a skvělý. Ale kdo ví, kde je to letiště, on se nějak schovalo za horou. Ta hora se mi nelíbí. No to je jedno, prosím, naletíme přímo nahoru a to určitě vyjde. Epický jump přes horu, 3, 2, 1 a vyskočili konečně, vybouchne, ano. Ano, vidíte, jak hezky letí, ano, tady je to letiště. A teď to propadlo někam do stromu. No ale my se stále naživu, přímo tady ránové je toho letiště, výborně, super. Takže, chtěl by to nějaké menší letadlo, protože ty větší, třeba tady to je Boeing, ano, ale to je trošku moc velké na mě, to vůbec bude neohrabané a bude to těsivé a mně se to nebude líbit. Takže by to chtělo asi tady nějaké menší, že? Takže uvidíme, jestli se tady nějaké takové nachází přesně podle mých představ. Očividně nikomu nevadí, že se tady prolétávám přímo jako na ploše letiště. No, tak to myslím by asi v normálním letiště nefungovalo. Výborně, už mi to někomu vadí. Helikoptéra, ale špatná, to se mi nelíbí. Sama velká letadla, skutečně. Žádné takové menší by tady nebylo pro mě náhodou. Jako jen tak. Nejste tak nějak schopni mi ho nějak přinést, nějaké menší. Třeba tady je schovaný, oni ho jenom před mnou určitě schovávají. Já vím, že ho před mnou schováváte. Ty z těch, já furt tam ty náboje. No to je jedno, prostě si vezmu asi tady ten Boeing, protože už mi asi nic jenom nezbyde. Nebo si zavoláme černý trh? Nevím, jestli mám nějak peníze teda za jednu hodinu hraní. Jo, skipni to, mě zde to nezajímá tady to. Vehicles. A já ani na odemčený, můj úžasný, ne můj úžasný, ale budu mít potom někdy odemčený, je to úžasný Silverbolt, někdy, doufám, že velmi brzy, protože to je úžasné letadlo, asi teda doufám, je malé a určitě bude velmi dobře ovladatelné. No ale zatím se musíme spokojit s tady tím Boeingem. Takže. Nebo spíš Aerolinerem, ale prostě je to Boeing. Takže, ready to taxi. Proč to nejede? Já hlavně potřebuji mezi značnou shift, aby to jelo. Ale tohle nefungují stejně jako auta. Ani v této hře dokonce, což je podle mě speciální. Tak, kudy na runway? Asi předpokládám, že jo, tamhle tudy, výborně. Tak, o, brzdi, čím je brzda, myslím, že tady letadla nemají brzdu. To bude asi problematický. Trošku zatoč, jo dobrý, ale zatočil jsem, to je podstatné. Kdo sakra dává zdi u runwaye? Ne, on mi to blokuje jiné letadlo. Já mám rád to letadlo. On mi blokuje runway. Doufujeme, že odletí rychle. Rychle, že se tam dostanu. Což je možné, protože já než se tam dostanu, tak uplyne tak 20 let. Ale doufujeme, že lidé jsou šťastní, že si myslí, že čeká krásný pohodový let, s čímž můžu docela pochybovat. Ale kdo ví, třeba se mi to podaří. Zřejmě bych se pokusil přistát na té vojenské základně, to by bylo asi hodně epické, co? Jo, to bude to, co musím v tomhle videu. To je malá runway tady to, ale tam nikdy nevzletí. Tady je ta velká runway. Tady to je ta pořádná runway. Ano, tady přesně tady to potřebujeme. O, letadlo. OK. Dobře, ale vzletělo, což je hodně skill pilot. Řidič letadla. Zajímavé. Myslím, že jsem se teď dostal do velice špatné situace s tímto letadlem. Uvidíme, jestli to zvládnu otočit. Ale pokud ne, tak je to asi velmi špatné. Nebojte se, cestující. A další letadlo, nevadí. Vezmu si tohle letadlo, protože tady s tím, než bych sem dostal, tak by uběhlo 20 let. Pojď sem. Děkuju, puš mi to. Neboj se, já se o ní postarám lépe než ty. Dobře, takže krok číslo 1, vyhnout se tomuto letadlu. Krok číslo 1, téměř splněný, au. Nevadí, jeď, otlač od cesty, ty to dokážeš. Jo, výborně. Krok číslo 2, vzhůru do výšin. Tak, a už jsme ve výšinách, ano. Tak, už jsme ve výšinách, což je perfektní. A my se nyní pokusíme přistát na té jiné runway. Takže kde pak máme to druhé letiště? Ne, tady je to malé letiště, já potřebuji to velké, chci na to velké letiště. Až tady, no dobře, tak asi to malé bude stačit snad. Myslím, že tam přistaneme snad. Kde je vůbec? Jsem se ztratil, dobrý, tady je. No jasně, no. Tady, označit, tak. Kde pak je? Pouhých 6 kilometrů, takže výborně. Teďka vůbec nevím, ze který strany ta runway je. Ale to asi bez zjistím. Takže nejprve si musíme obhlédnout terén, abych věděl, kde ta runway je. A potom vám předvědu, jak se s tím přistává. Ono tady má vysunutý podvozek. No to je mohl být celkem problém a myslím, že v této hře se nedá asi jen tak vysunout podvozek. Možná, že jo, uvidíme, moment.
Ovládání, keymapping, planes. Vypadá to, že ne. No, protože to bude velká zábava teda. To bude extrémní zábava. No. Doufíme, že s tím jde přistát. Pokud ne, tak je to velmi špatná hra. Není, ale... mohli by to taky dodělat, aby s tím šlo přistát. Takže hlavně, ať se dotkneme runwaye. To je jedno, že přitom umřeme, krok je dotknout se runwaye. Otázka zní, jakým směrem ta runway je. Není tam? Myslím, že už jsem ji asi objevil. Nebo to není ona? No, já na to nevidím. To byla asi ona, ne? Ne, to je řeka. Dobře, takže to není runway. No, tak bude o kousek dál ještě. Ona je samozřejmě schovaná v horách, aby ji nikdo nenašel, jak už jsem říkal, tu vojenskou základnu. Ale to mi nezabrání v tom, abych ji já objevil a potom na ní také přistál. Až tady zjistím, kde sakra ta runway je. Zpomalíme si hezky. Už ji asi vidím? Ne? Jo, tady je, ano. Ano, takže si hezky také otočíme. A ano, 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 a dobře, tohoto nevyjde, na první pokus to nevyjde. Takže se otočíme. Takže se hezky otočíme kolem dokola a zkusíme to po druhé, protože já to prostě dokážu, mě to nezajímá. Tohle bych asi neměl se tady tím letadlem dělat, ale to je jedno. Co taky by se tady takový alien roll, dobře, tak ne, tak bohužel ne. Tak tady tohle to opravdu není na nějaké akrobatické prvky. Světlo, spoustu světla, oslňuje nás to. Což samozřejmě není dobré, když řídíte letadlo. Řídíte, opět řídíme letadlo. Moment, teď jsem úplně špatně na to vycentrovaný. Ale to nevadí, protože to stejně dokážu, dámy a pánové. Připravte se na to nejepičtější přistání v historii lidstva. Tak, výbor. Strom! Strom to celé pokazil! Jak je to možný, kdyby tam ten strom nebyl? Ten jeden, jediný náhodný strom na celý tý základně. Tak bych s tím přistál. No, dámy a pánové, toto byl čas kozy, pokud se vám toto video líbilo a pokud chcete další videa z této hry, dejte mu palec nahoru a prozatím se s vámi loučím, s vámi Hejpanet a uvidíme se zase u nějakého let's play, popřípadě u jiného gameplay videa.